31 připraveno. Tak já prosím i porotu, jestli vnímá startovní číslo 31. Poprosím startovní číslo 31, aby šlo na taneční plochu. A já připomínám, že v našich stáncích ve stánku KIK znova probíhá divácká soutěž, do které se můžete zapojit. To je startovní číslo 31, taneční škola Anery a jejich prosby.